Dobrý den, já jsem Martina Štikarovská a v tomto videu o včelce vám ukážu, jak hromadně zadávat úkoly celé třídě. Nejdříve uvidíte, že včelka dokáže vygenerovat různé seznamy cvičení, které můžete použít. Potom si ukážeme, jak ještě doplnit další cvičení, které byste chtěli žákům zadat. Máte na to dvě možnosti. Takže pojďme se teď přesunout na stránky včelka.cz, kde se mi dole v seznamu ikon už zobrazuje třída první B. Já jsem si tam připravila dva žáky, Aleše a Pepu, a půjdu teď upravovat jejich cvičení hromadně. Nejdříve využiju vzorové seznamy. Vyberu si zdatného prvňáka a tyto seznamy se později dají také odstranit, kdyby vám třeba nevyhovovala kombinace těch cvičení. Je tady proto tlačítko. Vidíte, že seznamy cvičení už se mě načetly a já přejdu zpět zase na úvodní obrazovku, abych si ověřila, že v té první B opravdu Aleš i Pepa mají hromadně načtené úkoly. Takže Aleš, to je účet, který mě svítí tady vpravo nahoře, má načtené úkoly. A jak je na tom Pepa? Pepa má tytéž úkoly. Výborně. Takže teď si ukážeme, jak můžeme ještě hromadně přidávat úkoly, které jsme dovybrali. Opět přes upravit cvičení vstoupím do editace a stisknu přidat cvičení. Vyberu si, jaké cvičení třeba mě tam chybí a zkusím přidat. Můžu použít zelené tlačítko vpravo dole na každé dlaždici a dám přidat do třídy. Zobrazí se mně podrobnější nastavení, takže můžu si tu klidně i u těch prvňáčků zaškrtat nějaký skupinový filtr, to, co už umí přečíst, písmena, ze kterých se mají slova skládat, nastavení záložky a tak dále. A nakonec dám přidat do třídy. Nyní se vrátím zpět na úvodní obrazovku a podívám se například k tomu Pepovi, jestli se cvičení 108 nahrálo do seznamu jeho cvičení. Takže tady nahoře má hromadně zadaná cvičení, 108 tam není, ale je na konci, tu jsem dodávala ještě potom zvlášť. Dá se ale pracovat také s jednotlivými úrovněmi cvičení a to si ukážeme teď. Jako učitel můžete nastavit u všech cvičení, které vedle vlevo zobrazují nějakou obtížnost, jestli je to příliš lehké nebo příliš těžké. Takže pokud je to příliš lehké, tak se mě tady posouvá obtížnost ze 4 úrovní na 2 nebo na 3 a tak dále. Když stisknu příliš těžké, tak se mě zase ta obtížnost sníží. Je tady také ikona s odpadkovým košem, můžu tohle cvičení úplně ze seznamu odstranit a dál si potom nastavovat kombinace těch cvičení podle sebe. Teď se ještě podíváme na pokročilé nastavení cvičení pro třídu první B. Stejně jako jsme si to ukazovali u čtenářů, tak se dostáváme do takovéhle tabulky, kde v levém sloupečku máme cvičení, která už jsou nahraná, to znamená ta cvičení z těch seznamů, a vpravo je přehled všech dalších cvičení, které má učitel ve včelce k dispozici. Takže já klidně takhle můžu ještě dotahat z pravého sloupečku doleva další cvičení. Otevře se mně opět podrobné nastavení a dám uložit. Bylo to cvičení 115, které se mně vložilo až na úplný konec toho seznamu a už se vložilo právě všem čtenářům do třídy, do toho jejich seznamu. I tady máte potom ještě možnost nastavovat jednotlivá cvičení přes ozubené kolečko nebo ho odstranit. Ode mě je to tentokrát vše a zase příště u dalšího videa.